A mám tady zase nějaké ukázky, něco, ukázky nějakých aktivit, které se mi líbí nebo které se nám osvědčily. Tak, to, co se dětem hodně líbilo, byla aukce, kde jsme dražili matematické věty. Já jsem k téhle aktivitě přišla vlastně v létě na kurzu angličtiny, kde náš učitel angličtiny si pro nás připravil anglické věty. Některé byly gramaticky správně a v některých byly gramatické chyby. Každá ta věta měla nějakou, dal nám seznam těch vět, takže já takhle dětem taky připravím nějaké matematické věty. A říkám matematické věty, ale nemyslete si, že jsou to takové ty jako opravdu matematické věty, ale spíš řeknu příklad, nevím, Krychle má 6 stěn. Jo, berme to spíš jako takovéhle věci. A každá ta věta má u sebe nějakou cenu, za kterou oni si jako můžou jako vyvolávací cenu. Takže děti dostanou seznam těch vět, řeknu jim, kolik těch vět je tam správných a kolik je špatně, a v těch skupinkách je nechám, aby si promysleli a domluvili, co budou chtít koupit. Takže rozdáme si normálně peníze, vytvoříme skupiny, nechám je prostudovat tu nabídku a pak jdeme do toho. Takže vyvolávám tu jednotlivou větu, přečtu, řeknu vyvolávací cenu a oni prostě zvyšují a nakupují. No a cílem je samozřejmě získat co nejvíce těch správných věd za co nejméně peněz. Tak zase je to taková věc, kterou když třeba dělám někde semináře, tak si to zahrajem. No, když si to člověk zahraje, tak to má najednou jako úplně jinou šťávu. Ale klidně se zkuste zeptat, jestli vás něco napadá. A zase si myslím, že tohle jde použít v jakémkoliv předmětu, v jakémkoliv jako v tom stupni toho vzdělávání, že to vlastně můžeme přizpůsobit dětem. Tak jestli má někdo nějaký dotaz? Já mám otázku. Jestli tedy děti předem vidí všechnu nabídku? Ano, ano. Dostanou papír, na které je všechna nabídka a mají tam taky ty ceny, jaká bude vyvolávací cena, aby prostě věděli, a mohli si třeba i ty peníze, které mají, jako rozmyslet, do čeho chtějí jít a do jaké výše budou chtít jít v těch skupinkách. Děkuju. Tak Renata píše, musí se všechny věty koupit. No někdy o nějakou větu nikdo nestojí. Prostě napíšu ji tak, že je hned na první pohled poznat, že je špatně a nikdo ji nechce. No tak tu neprodám. Peníze jsou jaké? Já jsem jim natiskla jsem jim takové peníze. Někde jsem prostě stáhla peníze a ty jsem natiskla, takže nejsou to jako reálné peníze. Hra končí ve chvíli, kdy prostě projdou tou nabídkou všechny věty. Většinou těch vět mám připravených 10, to je takové jako rozumné množství, kdy se to dá hezky stihnout. Neskoušela jsem to v té třídě, kde mám 30 dětí, ale dělala jsem to v půlce vždycky, jo, když jsme měli půlenou hodinu. No, když má někdo zájem o špatnou větu a neví, že je špatná, to právě v tom je ta hra, že jo? Takže oni řeknou, já řeknu třeba tady, Krychle má 6 rohů nebo 6 vrcholů a vyvolávací cena je 10 korun. No a teď oni se do toho pustí a někdo řekne, že jí chce za 20. A nějaký tým to zvýší jenom proto, i když ví, že ta věta je špatná, aby tam z nich dostal peníze. Hraje v tom taktika, je v tom prostě spousta takových věcí. A to, jestli to bylo správně nebo špatně, si řekneme až na konci. Až prostě ta hra skončí, tak to spolu projdeme. Jo, a vyvolávací cena nenapovídá. Já se to právě snažím dělat tak, aby vyvolávací cena nenapovídala. Aby vyvolávací cena mátla, aby to byla trošku hra. Tak, dělám to různě, většinou tam je více těch správných, než těch špatných. Tak, má ještě někdo nějaký dotaz?
Zatím jsem tu hru hrála párkrát s dětmi, ale i s dospělými. A vždycky, aspoň ta moje zkušenost je taková, že ty kluci nebo chlapy prostě do toho jdou jako... A ty holky prostě to brzdějí trošku. Jako, teď nemyslím ve špatném slova smyslu, jo, ale ty kluci by nakoupili cokoliv, prostě za cokoliv, to tam tak to tak jako vypadá. Takže tady je docela hezký mít namíchaný jako genderově vyvážený týmy. Jak jsem mluvila o těch skupinách, tak někdy to taky tak jako děláme. Že si to rovnou řekneme, že to děláme genderově vyvážené, abychom tam měli prostě zastoupenou i tu mužskou, i tu ženskou prostě složku. Takže to je tady u toho docela hezký. Vítko, nevím. Ne, ještě nikdy nedražili děti. Vždycky jsem to dělala já, ale je to hezký nápad. Možná nechat někoho, aby dražbu připravil. Tak, kolik peněz každý dostane? To je zase různý, jo. Záleží, já to vždycky dělám podle toho, aby to tak nějak odpovídalo těm nákupům. Takže já to teď nedokážu říct. Já jsem ty věty dávala, ceny těch vět byly asi od 5 do 20 korun a bylo jich 10 a měly asi 200 korun, něco takového. Je to vždycky tak různý, trošku to udělám nějak přiměřeně. Já ideální počet skupin nevím, jako slovo ideální, ale nám to většinou vychází vždycky nějaké 4 skupiny asi tak. A to šlo docela hezky. A ještě jsme si k tomu vzali ta dřevěná barevná dřívka, co používáme, takže oni vždycky zvedli to dřívko, když zvyšovali cenu. A já jsem si opravdu vzala nějakou paličku a poprvé, po druhé, po třetí a bylo. To vyzkoušejte, to je hezký.